Tomáš Plekanec proti Parolinovi. Čas 42:27. Plekanec už se rozjíždí. Plekanec. Gól! Výborně, skvěle, skvěle, Pleky, to je ono. To je odpověď. 3-1. Tomáš Plekanec, už se zdálo, že to bude mít hodně těžké, ale dokázal protlačit ten kotouč pod Barolinem do sítě. Zvolil pomalou jízdu, aby mohl udělat tenhle těžký manévr, a už to vypadalo, že Barolin tam bude mít ruku připravenou. Ale nakonec ten puk prošel pod ní. Dobrý blafák, podívejte se, jak oklamal Barolina, ten skončil v sedě, v takové nebrankářské pozici.